Hi there, my dear English hackers, já jsem Market a v tomhle videu se společně naučíme používat v praxi předbudoucí čas průběhový, neboli Future Perfect Continuous. Pojďme na to! Tak jo, v předchozím videu jste se předbudoucí čas průběhový naučili tvořit. Teď se pojďme podívat na to, jak se tenhle gramatický čas používá a jaké děje vyjadřuje. A začneme zase od toho jeho názvu, protože ten nám hodně napoví. Máme předbudoucí čas průběhový. To průběhový nám naznačuje, že se jedná o nějaký děj, který probíhá, má průběh. No a to předbudoucí nám zase říká, že je to jeden z těch perfect tenses, a kdy popisuje nějaký děj, který započal před konkrétním okamžikem. V tomhle případě máme před budoucí, to znamená popisuje děj, který započal před nějakým konkrétním okamžikem v budoucnosti. Takže když to dáme dohromady, před budoucí čas průběhový nám popisuje děj, který započal před nějakým konkrétním okamžikem v budoucnosti a v tom konkrétním okamžiku v budoucnosti ten děj bude stále ještě probíhat. Takže předbudoucí čas průběhový. A tenhle gramatický čas samozřejmě nemá přímý ekvivalent v češtině. V češtině ho překládáme naším klasickým budoucím časem. Pokud si ale zapamatujete, že vyjadřuje tohle, pokud si zapamatujete tuhle pomůcku, kterou vám teď dám, tak budete v pohodě a budete naprosto přesně vědět, kdy tenhle gramatický čas použít. Takže pokud někdy budete chtít říct, že v tomhle konkrétním okamžiku v budoucnosti něco bude stále ještě probíhat, něco se stále ještě bude dít, já ještě budu stále dělat něco, tak budete vědět s naprostou jistotou, OK, tady použiju předbudoucí čas průběhový. Tenhle děj ale vnímáme ze současnosti, z přítomného okamžiku. To znamená, že já teď v tomhle přítomném okamžiku mluvím nebo myslím a na to, co ještě bude v budoucnu probíhat v nějakém konkrétním okamžiku. Je to tedy v podstatě předpřítomný čas průběhový, posunutý do budoucnosti. A pojďme si to ukázat na příkladu, co tím mám na mysli. Tak třeba věta. By 6 o'clock, I will have been working for 12 hours. Takže v 6 hodin v budoucnu, v 6 hodin v tenhle konkrétní okamžik, už budu pracovat 12 hodin. Já tedy v tomhle přítomném okamžiku myslím na to, co se ještě bude dít a v 6 hodin večer. Takže by 6 o'clock I will have been working for 12 hours. Takže v tom konkrétním okamžiku budoucnosti něco bude stále ještě probíhat a bude to probíhat už 12 hodin. Pokud bych se ale nějakým strojem času teď přesunula do těch 6 hodin v budoucnu, tak bych tu situaci popsala předpřítomným časem průběhovým. A řekla bych, pracuju už 12 hodin. I have been working for 12 hours. Takže předbudoucí čas průběhový je v podstatě předpřítomný čas průběhový, jenom s tím rozdílem, že v podstatě mluvíme o nějakém budoucím okamžiku. Tak jo, je to možná trochu složitější na vysvětlení, ale já doufám, že jste ten princip pochopili. Pojďme si teď dát příklady a konkrétních situací, ve kterých použít ten předbudoucí čas průběhový. Tak třeba. She will have been studying English for 5 years next month. Takže v konkrétním okamžiku budoucnosti bude stále ještě probíhat X. Takže konkrétní okamžik budoucnosti v tomhle případě je to next month. Takže příští měsíc se ona bude učit anglicky už 5 let. How long will you have been learning French when you visit Paris? Jak dlouho už se budeš učit francouzsky, až navštívíš Paříž? Takže ten okamžik v budoucnu je tady to, až navštívíš Paříž. Až navštívíš Paříž v budoucnu, jak dlouho už se v té době budeš učit francouzsky? How long will you have been learning French? You won't have been living here for 5 years by the end of the month, will you?
koncem měsíce tady nebudeš bydlet už 5 let, že ne? Takže ujišťuju se, myslím si, že to je méně, nebo možná více, a ptám se, you won't have been living here for 5 years by the end of the month, will you? A máme tu question tag, to znamená tázací dovětek. Nebo třeba, by tomorrow, it won't have been raining for 4 days, but a week. Koukáme se do budoucího okamžiku, zítra, a zítra už to pršení, ten déšť, bude probíhat celý týden. Nejenom 4 dny, ale celý týden. By tomorrow, it won't have been raining for 4 days, but a week. A poslední příklad, by the time we arrive, he'll have been waiting for us for an hour. Než dorazíme, on na nás bude už hodinu čekat. To znamená, máme nějaké zpoždění, ujel nám třeba předchozí vlak nebo autobus a víme, že další jede až za hodinu, to znamená, budeme mít hodinu zpoždění minimálně. A než dorazíme, on na nás bude chudák čekat už hodinu. A takhle se používá předbudoucí čas průběhový. Já doufám, že to dává smysl. Pokud vám něco není jasné nebo máte otázky, pište mi je dolů do komentářů. Tady dole pod videem, jako vždycky, najdete odkaz na článek, kde je tohle všechno vypsané i s více příklady. No a v dalších videích si tenhle gramatický čas porovnáme s jinými gramatickými časy, abyste pochopili rozdíl mezi nimi, abyste pochopili, jak se správně ty gramatické časy používají a co přesně vyjadřují. Já vám moc děkuji za sledování, mějte se prima a budu se těšit zase příště u dalšího videa. See ya!